Trenére, máte za sebou první úsek soutěže. Jak zatím hodnotíte těch prvních 20 kol? Tak určitě jsme chtěli se pohybovat ve vyšších patrech tabulky, takže zatím spíše takové zklamání lehčí, nebo určitě ne plná spokojenost. Na druhou stranu si myslím, že ty výkony i výsledky začínají pomalu jít nahoru a myslím si a věřím tomu, že se budeme postupně posouvat tam, kde bychom chtěli být. A jak se vysvětlujete to, že se vám třeba není tolik nedaří nebo v tom startu? Tak samozřejmě je to určitě, se v tom odráží víc faktorů, celkem výrazná obměna týmu, samozřejmě i drobné zdravotní problémy, ale hlavně je to o tom, aby si to sedlo, protože těch kluků nových je opravdu dost a někdy to sedne hned, někdy je na to potřeba více času. Kluci byli zvyklí na různé styly hokeje a prostě zatím nám některé věci nefungují tak, jak bychom chtěli, ale říkám, myslím si, že postupně si to sedá, že věřím, že to bude lepší a lepší. Mluvil jste o nových hráčích, je to třeba i o tom, že někteří hráči úplně třeba nesplnili vaše očekávání, nebo naopak si teprve zvykají na ten nový systém? Tak do toho bych se určitě se nebudu tady pouštět do nějaké kritiky nebo rozebírání jednotlivců a jmén. My se snažíme a budeme prezentovat jako tým a samozřejmě někomu to zatím jde líp, někomu hůř, ale myslím si, že všichni víme, proč tady jsme a jaké máme cíle a chceme hrát dobrý hokej a bavit lidi. Myslím si, že loni touto dobou taky v podstatě to teprve startovalo do nějaké lepší série a pak jsme to zlomili, skončili jsme druzí v základní části. Těch zápasů ještě hodně a my samozřejmě jsme rádi, že jsme teď ubojovali ty poslední utkání, když byly třeba o gól, ale to je pro to sebevědomí týmu velmi důležité a my věříme, že ti kluci se budou prostě, dá se říct, všichni postupně zlepšovat a sehrávat a že to bude, jak jsem už řekl, lepší a lepší. Po příchodu Sebastiana Gorčíka, Tomáše Kudělky a Jirky Hunke se tým vlastně neprohrál. Zvedl jejich příchod tu vaši hru? Tak určitě, když začnou od obránců, tak jak Tomáš, tak Jirka jsou zkušení kluci, kteří hráli v různých soutěžích, včetně České extraligy a mají těch zkušeností na rozdávání a myslím si, že i v těch utkáních to bylo vidět, že opravdu minimálně chybují a dávají tomu týmu takový klid a myslím si, že opravdu nám výrazně vzadu pomohli a Sebastian Gorčík má výborné bruslení, má výborný forechecking i práci s kotoučem, dal tomu takový větší život a určitě nám také vepředu výrazně pomohl. Zranění hráči David Březina, Jakub Teper, jak to s nimi vypadá, když se budou moct vrátit do hry? Tak Kuba Teper by měl po pauze teďka už naskočit do utkání, pokud se nestane nic nenadálého. A Dave Březina, kterého zdravím, čau Dave, tak už tady byl za náma se podívat, začal chodit na procházky a začal postupně zatěžovat organismus. Samozřejmě u něj to bude chtít větší trpělivost, větší čas, ale měl by v nejbližších týdnech se tady už zapojit do nějaké zátěže na rotopedu, případně v posilovně a postupně věříme, že k těm Vánocům, jak se to bude ta doba blížit, tak že se zapojí i na ledě a že prostě těžko teď odhadnout, jestli to bude za měsíc nebo za dva nebo za tři, ale věřím, že nám ještě určitě v té sezóně pomůže a že bude tak, jak to měl perfektně rozehrané tu soutěž, protože nebo tuto sezónu hrál velmi dobře a myslím si, že se opravdu tady za ty tři sezóny zlepšil a stal se z něj komplexní hráč, tak si myslím, že nám v té sezóně ještě pomůže a budeme rádi, až ho tady zpět přivítám. Vnímáte 11 utkání bez zápasu, reprezentační přestávka, tak jak trávíte ten v vozovkách volný čas? Tak kluci dostali dva dny volno, teďka máme takový tréninkový blok, kdy se trénuje dvojí třífázově, aby jsme nabrali znovu síly
abychom obnovili tu fyzickou kondici, jak se říká, znovu natankovat a tak, abychom byli pak připraveni ve středu na mistrovský zápas po pauze. Máme tam pak utkání v rychlém sledu, včetně pondělka, a chceme být 100% v těch utkáních úspěšní, tak abychom se co nejvíc vzdalovali od toho 9. místa, abychom se blížili té první čtverce. Hokejisté se dnes vrací na zámek, budou tam mít autogramiádu. Byl jste od vernisáže třeba se znovu podívat na tu výstavu? Doporučil byste fanouškům se tam zajít podívat? Tak já myslím, že všichni opravdoví fanoušci už tam byli, a pokud ne, tak si myslím, že by to neměli promeškat, protože je to velmi pěkné. A nebyl jsem tam, ale určitě ještě chci jednou se tam s rodinou vydat a v klidu, když tam bude málo lidí, si to vychutnat, projít si to a tak, aby na to bylo víc, hlavně klidu a času. A myslím si, že to je velmi povedené, že to je pěkné, že to je vkusně udělané, že si tam každý najde své, a je paráda, že se to takhle podařilo zrealizovat, že je tam spoustu těch dobových materiálů, nejenom z té slavné zlaté éry, ale opravdu i chlapi, co tady ten hokej začínali na Vsetíně budovat, a že jim tam věnovaná také výrazná část a zaslouží si to, a myslím si, že i jim se to velmi líbí.